Závěrečné kolo základní části hokejové extraligy a souboj mezi Libercem a Vítkovicemi. Úvodní buly za domácí, už je tam připravený Filipy, proti němu se sklonil Lindberg. Ivan Birner, pěkně do jízdy Jelínek, ale Klimeš si poradil. Balinskis. Šance pro Najmana a Klimeš tygřím skokem lapil tenhle pokus, který mířil do odkryté brány. Rána, která míří přesně, Tobias Lindberg otevírá skóre tohoto zápasu. Najman nahazuje před branku Flynn. Než se stihl zorientovat tak, aby mohl zakončovat, tak už bylo pozdě. Teď se tam zaklesli společně s Kovářem. Flynn naskočil na led, ale při střele promáchl ještě jednou Flynn. Ivan. A je to gól! Ivan vyrovnává na 1-1. Čas 41:28, přesná rána od domácího Michala Ivana znamená vyrovnání na 1-1. Kolman v problémech. Dej a jeho přihrávka, skvělý Kváča. Teď vychytal Krenželoka. I když je tu ještě šance v samotném závěru, se sirénou pálil Kalus. Po 60 minutách ale skóre 1-1. A na řadu tedy přijde prodloužení. Flynn otáčí hru. Flynnová přihrávka, Melanchthon, Flynn byl připravený. Birnerova individuální akce, stále Birner. Prodloužení končí. Tahle přihrávka přišla pozdě, Kotala už nedostal čas na zakončení. A na řadu přijdou samostatné nájezdy. Rozhodnout tak může Šír. Šír nedává, fantasticky Klimeš zareagoval. Vlach, obránci vyčerpání a jede Jaroslav Vlach, který dává gól. Druhá šance pro Bukarce dnes. Bukarce nedává, Liberec vítězí po samostatných nájezdech. Liberec sice vítězí 2-1 po samostatných nájezdech, ale na čtvrté místo v tabulce to nestačí, takže Bílé tygry čeká předkolo play-off.